Nazdar, Žolo. Zerus. Nazdar. Máme tady další den, Žolo. Třetí díl z naší série, tady The Hunter. Doufám, že tady bude opět tolik lajků, jako bylo u prvního a druhého dílu. Díky moc za ty ohlasy lidi, bylo tam asi přes 11 000 lajků toho druhého dílu se Žolíkem. Takže máme tady druhý díl, poté co jsem se vrátil z dovolené. A přidali update, psali jste mi už na dovolenou, že Jirku, budeš natáčet Huntera, přidali tam update. Tak ano, víme o tom, mělo by to být tady v té bedně naší, skrýš se tomu říká, tak tady máte garáž a přidali čtyřkolky. Přesně o čem jsme se bavili, tak přidali čtyřkolky, takže budeme moct cestovat, jsme na nové mapě, možná jste si všimli. A Žolo, jakou si koupíš čtyřkolku? Uhel? Já si anebo... Nefrit? Nefrit, no. Tak já karmín, já si vemu červenou. A když dám vyvolat, toto vozidlo dorazilo. A kde dorazilo? Ty vole. Jo, je to tady, kámo, čtyřkolky. Ty jsi to na... Ačkej. Ty vole, Ečkej. Ne, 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 dobře. Oh, to je normálně to? To je poprvé, co máš pohled jako z třetí osoby. Hej, hej, hej. Je, ježiš. Ježiši Kriste. Já jsem chtěl zatroubit jako Ečkem, jako se v GTAčko, tím se vystupuje tady, tak bacha na to. Nemčí se, ale ne. Dobre, tak počúvaj, vieš, že ideme? Kde? Počkaj, to čo sa stalo? Co s tým si udial? Ja neviem, ja som vystúpil, ono sa rozbilo asi. No, takhle. Asi to ešte... Ano, je možné, že to bude ešte trošku zabugovaný, že? No. Počkaj, tak tady máš, tak do ní môžeš nastoupiť, ne? Nestrieľaj do ní. Môžem. Nestrieľaj. Nejde sraď, ale vystup a ideme povedať, že čo ideme dneska robiť, aby vedeli ľudia. Jdeme loviť dneska. Áno, ideme loviť. Ne, dneska chceme ulovit medvěda. Ano, domluvili jsme se, že dneska zkusíme ulovit medvěda, takže jsme si změnili mapu, kde by ty medvědi se měly vyskytovat víc. A psali jste mi, že já mám jenom nějakou flusačku, no, tak naštěstí je tady Žolo, který má pořádnou bouchačku, takže co tu kroaso. Ty máš co? Já mám dobrý kaliber, mám. Ty máš brokovnici teďka? Ne. Pane, já nevím, co to je, počkaj, můžu ti povedat. Je to 7mm Regent Magnum, ne? Jo, no já jsem si právě říkal, že to náhodou nebude tahle. No. No, tak dobré. Já mám 243 Ranger, no, tak to asi nic moc. Ako já se tam můžem portnout, ale ty asi tam nemáš na. Ne, pojedeme, já tady nemám pevný nic. Tak dobré, tak pojď za mnou. Dobré. Vem si čtyřkolku a já padu. Jo. Dobré, já si to označím. Kámo, čtyřkolky, tak to je skvělý. Nedá se mi tam sadnout. Já, už? Idem. Pome. OK, jedu za tebou. Nepočujem nič, lebo to strašně vrčí. Určitě tímhle nebudeme rušit žádnou zvěř. Hustý, ale to je dobrý, jak to přidali. Takový trošku... Ne, to je úplně super. Takový trošku divný ovládání, ale konečně člověk nemusí šlapat takovou štreku. Jak to jak skáče, Žolo. Počkaj, teraz... Není tu cesta, pojďme zkusit dát auto. Hlavně jde nabrat do stromu, nabral jsem. Kámo, tady jsou malý stromečky, tady nemůžeme projít. Ale to jo? Se nedá cestu projít. Jo, projel jsem. Prošel? Jo. A nevím kam jít. Popředím, Žolo. Koleso mi odletělo. Kaskader. Pojďme. Dobré, a jdeme. Co dělá? Čo robí ta motorka? Pojďme. Musíš pomaličku přidávat plyn, nemůžeš na to tak... Ty krásu, dobře tak to skáče. Pomaličku, já nevím, co robí ta motorka. Ty krás, takový smyky. Wow, Žolo, co to děláš tady? Já nevím, ona co robí. Tak tohle je skvělý. Takhle, myslel jsem si, že půjdeme lovit, ale evidentně jdeme závodit. Oh! Tak jo, pojde. Trošku ta fyzika ještě to musí vychytat, no. Trošku to ještě... Podle mě jsem celý Yellowstone išel peč. To jo, to vyplašíme všechny takhle. A ty dáváš mezerník, nebo jak to, že tak smikuješ? Nevím, asi mám pokazané koleso, alebo čo. Ježiš, to je skvělý tohle. Na to jsem se těšil, těšil jsem se na tu pohodu, ale nehraje tady... Ou, jsem narazil do pařezu. Ale nehraje tady žádná hudba pěkná u toho, když jdeš na té čtyřkolce. Jo, kámo, cesta kolem močálu. Mhm, tak po ní se cesta. Pěkně blbě se po ní jede.
Dobrý, dobrý, jsem za tebou, jsem za tebou. Tady dělal to musíme jít. Doleva? No, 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 doleva. To je zvláštní, že sebe vidím plynule, ale ta tvoje postava vypadá, jako kdyby se sekala, jako kdyby nebyla v 60 fps. No je to možné, že je server, víš, nějaký. Ty se asi na ně nabil, ale já mám pohodě, ne, tak nevím proč. No já spíš myslím, že to nemají optimalizovaný, že prostě tebe nevidím jako, že jdeš plynule. Sebe jo, ale když sleduju tebe, tak to vypadá, že to seká, ta tvoje čtyřkolka. Ne. Kámo, to kudy jedem, kam až? Tady to ještě, 1,3 km, tady to. Dobré. Tam jsou medvědi. Tam bych nechtěl jít třeba pěšky, tady jsem. No, to bychom ještě týden. Co tvoje háže jiskry? Oh. Dobré, jedem. Pole. Máme se nevysekat někde teďka. Hop. No, třeba takhle. Kudy? Pozor, skala. Rovno. Kilometr ještě. Počkej, nechám tě předjet. Nevím kudy. Abych jel spíš za tebou, tak. Ty vole, Jirko, počkej. No tak tady je hustý les. No, tak tady. Dobře, já to dobře jsi tam vzal, tady, tak tady, boom, už tam je. Už tam je vevnitř. Opa. A bylo, pozor. Malý stromček. Další. Tady je železnice. No, tak pojďme po něj asi. To jsem zvědavej. No tak to nevím. To nevím, kámo. To zaháze. To zasekává hůř, než když jdem v tom lese. Dobre, já už jsem na koleji. Ježiši Kriste. Jedem. Čo se nedá troubit něčím? Troubit? To co se stalo? Pomeň. Počkej, dáme si závody, hej? Tak pojď. Počkej, odstartuj. 3, 2, 1, teď. Jsi neprotočil pneumatiky, to je tím, kamaráde. Vin, vin, počkej, zkusím na nějakou lé. Jožiš, otočka. Pěkně. Vlak tady nemůže jet, ne? Doufajme, že nie. Ty vole, nám musíme jít cez most, kámo. Jdeme přes ten most? Musíme? No. Ako nemusíme, ale chceme. Tak opatrně teďka. Ty krásu, já jsem viděl, že mi uletělo kolo teďka. A i mě, no. Wow, kámo, ten výhled. Hezky. Super. Na těch čtyřkolkách je to fakt lepší. Možná je dobře, že nepřidali žádný větší vozidlo, protože to, když vidím, jak blbě mají udělané ty čtyřkolky. No. Jinak ty čtyřkolky lidi, než se začnete ptát v komentáři, tak musíte si to koupit, stojí to asi 4 eura, koupíte si to a... Dobré, můžeme si to nanechat. Máte je ve hře. Tady? Mhm. Tak. Zbraň do ruky. Mám. Připraven. Při? No, tu na srdčeká si neulovíš. Můžeme jít. Ne? Tak, dávaj. Počkej. Tak jsem zvědavej. No, najeleně. Ináč mám novou hlavičku, chceš počuť? Ano. Co to je? Ukaž. Počul jsi? Ne, neslyším to. Za co? Super. Dobrý no. A toto? To je najeleně, ne. Ne, to tak... To bylo najeleně a toto na hlavičku, jo, no, okay. Taky to neslyším, no. Bohužel, zabugovaná hra. Dobré, no, tak musíme najít medvěda. No mohla by nějaká hudba začít hrát, ne? Jsme na těch... Tu na ně hrá hudba, tužím. Jo, když prochází takový to pěkný... Jenom takový melodie jsou. No, až najdeme, tak bude hrát, uvidíš. Hele, tady něco je. Bobek. Bobek? Jelen, to nic. Bob a Bobek. Právě teď.
Jsem já vůbec schopný toho jelena za to... stopy. Medveď. Jdeme. Jsem já schopný toho medvěda vůbec to? Hele, bobky, právě teď, super. A to bychom měli to, ne? Přilákat, máš... Počkej, nejprve chcem počuť. Pojďme nejprve normálně pěšo a potom ho přilákáme, dobré? OK. Vítr máme dobrým směrem. Dobré, máme vítr, no. To vypadá v pohodě. Ale mám strach, aby to... Jak je rychlej? Cval, no. Ty. Cval. Vidíš ho nikde? Ne, nevidím ho. Ty ho vidíš? Zatím ne. Snažím se ho... To je jelen. To je jelen, no. Nepůjdeme rychleji? Ne, ne, on potom těž půjde rychle. A už jak můžeme zkusit, no. Ale když uvidíme varovné volání, tak tady zastaneme a zkusíme ho přilákat. Dobře. Tady to vyšel. Tady šel doprava. Super, to je přesně kam potřebujeme proti tomu větru. Ale vůbec se nehlásí ten medvěd. No tak ono nás neví, že jo, tak nemá důvod se hlásit. To by nebyl potom sval, víš, kdyby o nás nevěděl, on by šel iba normálně peš, pomaličky. Tak on nevěděl o nás, ale tak běžel třeba kvůli něčemu jinému, třeba tam, já nevím, víš co, jde se rozmnožovat, že jo, klasický medvěd. A to je samice. Nadrženej, to ty poznáš vlastně, že to je samice. Aha, samice je to. Já to nevidím, víš. Ne, no. Tak to je ještě horší, kámo, ta je nadržená ještě víc. Tady to vyšlo. Mhm. No je tam... Tam je, stoj. Nevidím ho. Stoj. Počkej, iba stoj. A není se vůbec, dobré? Dobře. Já zase nic nevidím, ty ho zase vidíš, já nic nevidím. No. Používáš tu, jo? Vábičku? Hej, používám vábičku a čakám. A to jsou nějaký mláďata, ne? To, co ty používáš. To je teraz akože zas zajac, oni nedali iný zvuk. Ako keby zajac, vieš. Aha. Zajac nesnáz ich to píšu. Jo takhle, akože tím ho přilákáš, jo? Mhm. A ty ji vidíš někde? Ja som ju videl, áno, pred nami bola. Ona príde za chvilku. Kámo, tak ja som nevidel vôbec nic teda. A vlevo nebo vpravo spíš? Nalavo bola. Ako je ten suchý strom, asi tak 50 metrov pred nami, taký bielý. Áno. Tak za ním ešte jeden strom, tak tam bola, presne za tým stromom. Mhm. To budeš tam dívať. No ja to sledu dalekohledem, abych si ho označil pak. Úplně jsem se primačkal v monitore, ale zatím... No já taky teďka tady hledám, úplně jsem přilepený. Ona přijde, neboj se. Ale neslyšeli jsme ji. Ano, ona se vůbec se neozvala nič. Můžeme si takto pomaličky ještě. Ščupe iba, pojď. Mhm. Ale už. To je kojot. Ty jo, zalekl. To je super, mě to baví, jak prostě ta hra není strašidelná a stejně jako napínavá. Hej. Nejlepší, když ti sob vyběhne z onich, spoza stromu, no. A tě zabije. No, to se mi ještě nestalo. No, mi se to stalo. Jo? Ty se díváš doprava. Co to tupe? Počuješ to tupe? Zesílím si zvuky. Kámo, jestli tady vyběhne na nás a zabije nás ten medvěd, to bude trapas. To teda bude. No slyším tady. Něco. Kde je medvěd? Kde? Ježiš, už vidím. Když je mrtvý, čo robí? Já ho vidím živýho. Čo? Já jsem asi Google. Já jsem viděl, že tady stál. Stojí stále.
My jsme zabili medvěďa. Kámo, to si dělá. A dívej, je tam žolík. Jo, Jirka, 0%, ok. Super. Ty vole. Takže já ho trefil až potom, jo, pravá lopatka. Že to tu tupe, on normálně. On už šel k nám, ty krásu, kámo, on by nás normálně rozcupoval. No. Ty jsi trefil do lepky? Ne. Lepka ne, ne asi ty... tak do srdca, ne? Tak dobře ty, žolo. Dobře ty. Fú, že čo to dupe, iba počujem, že čo to taky, vieš, dupot a zrazu medveď, ja, že to je najprv bobor. Já vůbec se nevěděl, já jsem vůbec neviděl, pak jsem viděl, jak vystřelil, jak tam stal stát. No a že se neozval nic? Nevím, proč ho vůbec nic nerozpěl. No zvláštně. Jdeme ještě jednou zkusit? No jasně, jasně, pojďme ještě jednou. Mali bychom samca teda zkusit, ale nevidím žádné odtlačky. Fúha. Hele, medvěd černý, volání, varovné. Kde? Vlevo. Tak počkej, zkusím ho zavolat. Počkej, tak tady ho potřebuji někam dostat na to, na mítinu aspoň. No tak pojďme. Tady. Tady no. Já ho... Já jsem to nepočul. Zkus tady zavolat. Tady máme mítinu, okay. Tady by to mohlo být. Dobře, tak ho volám. No, zkus. Kámo, ale jestli zase přijde žolo až k nám. No on přijde až k nám. Ty krásou, musíme se všimnout dřív, ne? Jak teďka, že jsi nás zachránil na poslední chvíli. A ty jsi ho viděl potom normálně stát jako keby? Ano, ano, já jsem viděl taky bugnutýho stát. No. Počkej, nevím, či ho nevidím. Ale tam je los před námi, los evropský tam leží, vidíš ho? Nevidím, kde? Ako sa ja pozerám? Na západ? No, presne na západ, áno. Za stromom je, vidíš? Jo, ne, medvied je tam, kámo. Kde? Medvied. Medvied, vidím medvedia. Tak čo ideme strieľať? Toho medvieda musíme trefiť. Počkaj, ja ho zavolám ešte bližšie, dobre? Poď. Hele, medvieda už mám označenýho. Je to chlap. Samec. A už nás počuje. Tak povedz, kedy... Počkaj. Nepočuje no, nás. Zlej. Teď je za stromem. Počkej, nech ho ještě k nám, ještě ho přivolej trošku. Dobře, přivolávám ho. A povedz, kedy může kedy si... A toho losa jinak nevidím, jo, furt teda. Tam leží za stromem. Leží. Napravo vidíš ho? Ne, to je jedno. Jdu hledat toho medvěda, hele, medvěda vidím. Hele, medvěd teďka... Ty... No, on jde to zle. On nás obchází, blbě, medvěd. No. Já už ho nevidím. Ani já. Nevidíš toho losa? Tam leží. Na západ? 300 metrov asi strom, ako je ta skala vzadu, tak pre to skalou strom, tak tam... Jo, už ho vidím, už ho vidím. No. Lol. Odpočinek. Tak střelíme losa radši než medvěda. Ne, medvěda. Tak alebo já zastřelím toho slona, či... Já zastřelím toho medvěda a ty zastřelím toho losa, dobré? No tak já toho losa určitě nezastřelím, ale dobře. Ale počkej, tak ten medvěd jako... Nevím, kde je. Ale otáčí se i vítr po... Podle mě, takže to je v pohodě. No, varovné volání. Vidíš, ho tam jde? Nevidím. Vidím ho. Budeš střílet? Zatím ne. Strašně blbo je odo mě. Mám jít k tobě? Chytíme to medvěda. Můžeš. Jdu v čupu, jdu k tobě, jo? Tak jdeme medvěda či losa? Medvěda. Dneska je úkol jasný, medvěd. Já opět vidím, jak na nás tady vyběhne z toho křoví a rozsápe mě. Myslíš? No. Jestli se někomu stane, tak mě. Ty byla sranda. Hele, mamo. Je. Tamhle, úplně před náma, krásně. Nevidím. Jde úplně pomaličku, tady špěš za mnou, tou uličkou, tady bude vidět.
Zrychlil, sakra, teďka. Pojď skedy, pojď skedy. Počkej, ho nevidím teďka. No tak, jestli ho víš, tak střílej. Trefil jsi ho? No mal bych se ho trafit, no, pojďme zkusit pozrieť. Jsem zvědavej teda. Kámo, ten jestli jsme ho blbě trefili, tak nám bude mega dlouho utíkat. No, ten bude. Jo, je tady krev. No. A pozrím, zásah že... do kosti. Ajajaj. Do kosti? Jo. Nesmrtící zásah, no. Tak to je zlé. To je zlé toto. Hele, a tady krvavá stopa, míra krvácí střední. 50-75, hej, to zomre. To bude kde si mrtvý už kusok. My jsme ho možná trefili oba dokonce. Uvidíme. Já jsem ho možná 25, trefili... 25-50% má ještě hlavě. Tak pojď. Tam je mrtvý, tam je mrtvý. Napravo, před nami. Jako už ho vidím, už ho vidím, už ho vidím. O, dobře. Ukáž. Žolík. Takže já jsem ani netrefil. Jasně, protože jsem střílel přes to, ale... Kámo, to je halus. Dobře to trefil teda zezadu takhle. Na páne a vnitřnosti. To byl děsí kojot. A ty máš co za zbraň, že to dáváš tak dobře? Ještě jednou mi to řekni, když si dáš escape, co máš za zbraň? 7mm, co to volá. Jo. 7mm. A kolik máš třeba, a kolik, když to rozklikneš tu zbraň, kolik má přesnost? 33, zpětný ráz má 82, rychlost převidění 81, střela do, od boku 48. Náboje mám jeden, kapacitu zásobní. Jo, no já bych si měl to, já bych si měl tady koupit pak lepší zbraň, vyděláte nějaký prachy, to mám tady a koupit si nějakou lepší zbraň. OK, ale já si myslím každopádně, že by to pro dnešek asi stačilo, tyjo, zabili jsme dva medvědy, jednu samici a jednoho samce, tak jak jsme chtěli, ukázali jsme čtyřkolky, což je dobře. Ano. Díky moc, Joel, že jste tady byl se mnou. Děkujeme, já. Odkaz na Žolíka máte dole v popisku videa, na jeho stream a YouTube. Pokud chcete další video, tak nezapomeňte hodit like, můžete hodit odběr a my se na vás budeme těšit zase někdy příště. Mějte se hezky a ahoj! Ahojte.